Parádní divácká návštěva přihlížela druhému pokračování finálové série České extraligy. Středeční večer patřil v Hradci Králové stolnímu tenisu. Hradecký tým DTJ chtěl napravit prohlu 1-4 z prvního zápasu, který se hrál v Havlíčkově Brodě. Ani v Hradci Králové se to však DTJ nepovedlo. Výsledek vypadá jednoznačně, ale utkání byla vyrovnaná. V prvním utkání Martin Olejníků se dostal do vedení 1-0 s Treglerem, pak bohužel tři sety v koncovkách prohrál, hosté se ujali vedení 1-0. V dalším utkání Petr Šereda výborně rozehraný zápas s Petrem Korbelem, 1-0 na sety 10-7, bohužel tři setboly neproměnil, sadu ztratil a nakonec v pěti setech prohrál, což si myslím, že byl rozhodující moment tohoto utkání. Hosté se dostali na koně a v dalším utkání, které opět bylo pětisetové, Širůček přehrál Pištěje. Opět v koncovkách štěstíčko se zatím k nám nepřiklonilo a čtvrtý zápas tam už byl jasnou záležitostí Treglera, který porazil našeho Petra Šeredu 3-0, dá se říct hladce. S velkým odhodláním pak nastoupili Hradečtí do třetího finále extraligy mužů, které se konalo v pátek v Havlíčkově Brodě. Havlíčkův Brod vyhrál třetí finále 4-3. Finálovou sérii celkově 3-0 a slaví mistrovský titul. DTJ Hradec Králové se podruhé v řadě může těšit titulem vicemistr České republiky.